Třeba zrovna Karel Václav Rais. Tak tady na tom světě není ti zima? Tak tady na tom světě večer co večer já nemůžu usnout, jak na tebe myslím. To mám takový pocit, jako že mě to světlo někam prosívá, někam domů, kdy rozumíš, nebo kam to se cítím tě takový malý, když na tebe myslím to. Dobrý. No, představuju si, že sem jednou vyjdeš a že mě řekneš ahoj a cože? Nic, jenom mě tak dalo opět. No a když jsi sem opravdu vyšla, tak řekla jsi mě to ahoj, je tady někdo, tak to ti pro mě bylo, jako by sem vyšla samotná panenka. Ta, no, tak jsem strašně rád, že ti to můžu říct a je mi úplně jedno, jestli se nějak strapni, nebo... Protože... Heleď, Anko, vem si sem deky a bydli tady se mnou. Jenom bydli. Anko. Anko, slyšíš? Život je bílý chrám a já v něm hraju na varhany. Klávesami tam byte sám jméno dívky Hany. Život je bílý dům s vyhlídkou do zahrady. Život unikum, už proto, že si